Dobrý večer, vážení přátelé. Tak po horkém víkendu tady u nás, a to jsme přes 400 metrů vysoko, jsme měli včera 37 stupňů, takže jsme se museli naložit do vody. Máme dnes příjemnější počasí a my, starší lidé, to neseme velmi, velmi s pozděkem. Také nám tady trošičku zapršelo. A to jsou, myslím, poslední příjemné zprávy a pozitivní zprávy, které vám mohu přinášet. Nebo dneska, kterým se budu zabývat. Vy, kteří jste sledovali můj nedělní pořad, tedy v podstatě dva pořady, nejdřív jsem četl Borise Polevého, skvělou knížku Příběh opravdového člověka, tak jste zjistili, že jsem tady měl nějaké problémy. Ano, problémy jsem tady měl. A poměrně velké, protože jako obvykle každý den před vysíláním si projdu všechny systémy, vyzkouším a všechno bylo v pořádku. A jakmile jsem začal vysílat, tak se mi najednou totálně odmlčel zvuk do sluchátek a všechno ostatní. Šlo to do vysílání, ale já jsem to neslyšel. A bylo to proto, co jsme zjistili, že mi odešel taková krabička speciální a je to zesilovač telefonních hovorů a mikrofonů a hlavně sluchátek. Takže museli jsme objednávat nové, jestli už to Martin objednal, nevím. Ale každopádně jsme se spojili s technikem, s kterým jsem to řešil, no a on mi poradil, abych tu krabičku s těmi sluchátkami vypojil a v podstatě zapojil to sluchátko, které teď mám na hlavě, abych slyšel, co povídám, tak abych zapojil přímo do mixážního pultu. Takže to chodí a já se slyším. To ovšem znamená jednu věc. Já si nemůžu zesilovat ten výstup z telefonu. Takže samozřejmě telefon s číslem na Studio Beta, to číslo je známé, já ho ještě zopakuji, 731 720 756, to funguje, ovšem nebudu mít takovou možnost to regulovat, takže to bude možná hůře slyšet. Tak to bych jenom poprosil o strpení a nebo spíš psát dotazy a připomínky do tohoto pořadu, který je pro vás a s vámi, tak bych prosil spíše SMS-kami. Nicméně volat můžete taky, protože to bude slyšet. A jsem zvědavý, my jsme to objednali, asi mám dojem, že to hned dneska objednával, tak to tam budu hned samozřejmě, jakmile to dojde, instalovat, abychom neměli tyto problémy. A tak pokud jsem tady sám ve studiu, tak to je v pohodě, protože mám jediné sluchátko, které mám zapíchnuté v tom, přímo v tom mixážním pultu, tak to slyším. Horší to bude třeba zítra s Karlem Jankem, protože budeme muset vaše telefonáty poslouchat z jednoho sluchátka. Ty ostatní dvě, které tady mám připojené, nefungují. A takže to bude problematičtější. No, nicméně jdeme na to, co jsem vám chtěl říct. Minulý týden, celý ten týden a od čtvrtka, kdy jsem měl poslední pořad, tak graduje akce Dozimetr policie, která rozkrývá svinstva, mafiánská svinstva politiků ze STAN. Už odstoupil ministr školství Gazdík, už se vzdal členství a pozastavil členství Polčák, který do toho byl zamotaný. Nicméně předseda, ten vykulený předseda STAN, stále se drží jako klíště ministerstva vnitra. A my si teď trošičku seřadíme spolu fakta. Začalo to tím, že hned po volebním výsledku z mého hlediska tragického, a to nemyslím jako mě osobně, ale nás všech tady v tom státě, protože to je tragédie pro tento stát, tak se
objevila první veliká kauza, která měla nasvědčovat tomu, v podstatě takový prolog, co všechno bude následovat. Mám na mysli toho ministra, neministra Věslava Michalíka, který byl hlavním kandidátem STANu na ministra obchodu a průmyslu. My potom ho vyměnili za naprosto neviditelného Síkelu, který nekomunikuje, nedělá vůbec nic. Já vůbec nevím, jestli tam nebere peníze za to a nikde není na chalupě, to taky nevím. A tam u toho Věslava Michalíka byl problém ten, že samozřejmě on vyšel na povrch, a to tady musím poděkovat investigativním novinářům, že to v podstatě vytáhli na světlo boží, vytáhli jeho podivné machinace s penězma, nebo s penězi, abych byl spisovnější, kterými také financoval to svoje hnutí STAN. Bylo to proto, že on si půjčil přes 400 milionů euro od kyperské firmy a tvrdil, že je čistý, křišťálově čistý, jako kdysi Stanislav Gross. Jenomže potom se ukázalo, protože na tom internetu se opravdu, kdo to umí, najde všechno, že si půjčil peníze od manželky, protože ona byla za tou kyperskou záhadnou firmou, a tak z toho byl první skandál, který tady otřásl veřejností, co se týče fungování toho uskupení STAN. Ono totiž ten STAN je to uskupení mafiánské. Co si budeme povídat? Toto jsou praktiky mafiánu, co dělá ten Věslav Michalík. A on taky byl starostou obce, proto taky byl ve STANu. Ten STAN, který správně starostové a nezávislí, oni vůbec nepředstavili program. Oni podobně jako Fialové ODS mělo jeden jediný předvolební bod, a to je antibabiš. Všechno proti Babišovi. A taky se dělalo všechno proto, a já jsem přesvědčen, že byly i volby zmanipulované, protože jsem byl v tom štábu volebním jednom, kde jsme dostávali informace přímo z toho počítačového centra. No a ono najednou, když se začali započítávat ty korespondenční hlasy z ciziny, které jsou nekontrolovatelné, tak najednou spolu, které tam scházelo mu tam, já nevím, 3 nebo 4 ty procentní body, najednou ty volby vyhrálo. Ono se to opakovalo totiž už v roce 2017 v posledních čtvrt hodině 20 minutách se tam dostala TOP 09 a Lidovci do sněmovny taky tak záhadně na poslední chvíli. To jsou ty korespondenční hlasy, proto oni chtějí prosadit jako všechny korespondenční hlasy hlasování udělat. To už by ty volby byly zmanipulované podobně jako v Americe prezidentské nebo prezidentské volby už předtím v Rakousku. Tak to byla první taková věc. Oni nemají program, ale všechno budou dělat líp. No a najednou se ukázalo, že pan Věslav Michalík je to v podstatě mafián. Takže musel rezignovat. Dopadl špatně, protože jak jsem se dozvěděl, on se nechal třikrát opíchat Pfizerem a potom byl na výletě někde na nějakém kopci, na nějaké hoře, a teďka nevím, Blčí hora, nebo jak se to jmenovalo. A tam se mu udělalo špatně, samozřejmě, a zřejmě zemřel na infarkt. V 59 letech. Já jsem mimochodem dneska dostal, už v týdnu jsem dostal video právě z Davosu, kde se nějaký ten potentát holedbal tím, že cílem NVO do roku 2024, maximálně 2025, je snížit světovou populaci na 50%. A jestliže si vezmeme k tomuto, a právě proto já si myslím,
že ta smrt, kterou nepřeju nikomu, navíc v takhle mladém věku, 59 let, to je člověk, aspoň to beru podle sebe na vrcholu sil, potom už tady dolů, po té 60. Tak, že to bylo zapříčiněno právě těm třetrojím opícháním Pfizerem. Nehledě na to, že máme informace, že se plní nemocnice právě těmi opíchanými, kteří mají velké problémy právě v oblasti srdce. No a to nebylo všechno. Když v loni postihlo Jižní Moravu tornádo, mimochodem strašné tornádo, teď to bude nedávno, za chvíličku to bude, myslím, že 25. nebo tak nějak, že to bude rok, nebo 27. přesně si to nepamatuju, tak pan Polčák, takto europoslanec, si v podstatě udělal výborný kšeft z toho, že objížděl na té Moravě ty postižené obce a sliboval jim získání dotací na obnovu infrastruktury těch obcí. Ale za to si domlouval velké provize, takže v podstatě on dělal to, co mu ukládá mandát, a jednal s těmi politickými stranami a loboval za ty dotace pro ty obce. Zase byly to jenom vybrané obce. No a za to si celkem řekl 7 milionů korun. A zase se to profláklo, tehdy se to profláklo díky jednomu starostovi, který mu to nechtěl dávat. A takže pan Polčák zkrátka musel utřít nos. Nedostal nic. No a aby toho nebylo málo, tak se objevil jakýsi pan Farský, který věděl už před volbami, že získal jako vytipovaný politik velkou dotaci na stáž ve Spojených státech, to, aby mu vyměli mozek pořádně, aby věděl, jak to tady mají ti politici dělat. No a on to věděl, že tam pojede na půl roku, tři čtvrtě roku. Nikomu ze svých voličů v té podvodné v podstatě kampani neřekl. A opět, kdyby to nevylezlo na povrch, tak by si klidně užíval ve Spojených státech toho té své dotace na tu stáž, ono se to nějak jmenuje. No a tady by bral poslanecký plat, to znamená základní poslanecký plat je asi 95 nebo 98 tisíc. A nezdálo se mu to vůbec, ale vůbec podezřelé a vůbec nešpatné. Ono už s tím stanem to nebylo v pořádku přímo před volbami, protože oni byli, v podstatě se dostal stan a já jsem přesvědčený o tom, že podvodem v korespondenčním hlasování v roce 2017 s odřenýma ušima do sněmovny, jen tak. No a oni se spojili, aby se tam dostali, tak jak je to u stanu obvyklé, protože oni vždycky někoho využívali, jako po jehož zádech se tam vyšplhali, tak využívali v té době piráty, kteří byli na vrcholu své moci. No a jejich předseda Dredatý Bartoš už jezdil jako budoucí premiér i do Brusele a tam si vyjednával pozice. A jednal tam už o tom, jak má tu naši zemi jako premiér řídit, aby se to líbilo Bruselu. No a oni udělali koalici s těmi stanaři, aby se tam stanaři přes piráty dostali. A zároveň měli v té smlouvě koaliční, a znova opakuji, tyto koalice předvolební by vznikly jenom kvůli podvodu na voliče a jenom proto, že jim šel na ruku předseda ústavního soudu, který popřel svoje vlastní rozhodnutí, protože ten původní volební zákon byl z jeho pera. Připomínám, že tam bylo za každou koaliční stranu nutných 5 bodů mandátu, to znamená třeba ta trojkoalice by musela mít minimálně 15 bodů a Pirátostan 10 bodů a oni to nevěděli, jak to dopadne. No a takže jim pomohl pan Rychetský, že se to mohlo udělat a oni si v té koaliční smlouvě Piráti se Stanem domluvili,
že svým voličům budou říkat, aby nechali kandidátky, společnou kandidátku do sněmovních voleb tak, jak byla sepsaná na základě dohody písemné a doporučili, aby nekroužkovali. Jo, jinak jenom díky tomuto, tomuto zákonu, který Rychetský udělal v průběhu kampaně, což je teda do nebe volající, tak se do sněmovny dostala největší blbka, která tam je snad od samého vzniku republiky, a to je Pekary Adamová. Protože to je, k ní se ještě dostanu, to je tak neskutečně hloupý stvoření, že jsem to v životě neviděl. No a co udělali starostové? Podrazili Piráty, po jejich zádech se tam vyšplhali, jak je to jejich obvyklá praxe, protože to je mafiánská strana, a svým voličům řekli, kroužkujte naše, abychom nebyli páté kolo uvozu u těch voleb. No a lidi to kroužkovali rádi, protože Piráti v rámci své nabubřelosti, politické naivitě, hlouposti, ale opravdu namyšlenosti, protože oni si mysleli, že suverénně vyhrajou volby, tak začali říkat, co mají na nás připraveny, a mimo jiné to znamená strašlivé zdražení daní z nemovitosti, zákon o tom, že by lidé přicházeli o, zkrátka chtěli zrušit soukromé vlastnictví a tak dále, lidi dostali strach. No a když jim to stanaři doporučili, no tak ty stanaře kroužkovali. No a Piráti dopadli jak sedláci u Chlumce, mají teďka pouze 4 poslance. No a abych pravdu řekl, tak všichni ti ostatní piráští poslanci v počtu 18, protože jich tam bylo celkem 22, tak ani jeden z těch 18, kteří se už do sněmovny po druhé nedostal, tak si nemyslete, že se dali a normálně se živí jako normální lidé. Kde pak? To vůbec ne, vážení přátelé. Všichni mají svý teplý místečka ve státní správě. Za prvé jsou to poradci, třeba Hřiba, poradci nějakých asistenti a poradci nějakých úředníků, potom jsou členové dozorčích a správních rad. Zkrátka, všech 18 pirátů se přisálo na ten státní cecík. Tak jenom, abychom si nemysleli, že chudáci ti piráti, kteří se nedostali do sněmovny díky podvodu stanu, takže teď, nedej bože, musí se živit normální poctivou prací. Ani náhodou. Tak to ty stanaři hned ze začátku to udělali. No a pak přišly ty kauzy, které jsem popisoval. No a najednou se objevil pan Hlubuček. Byl to velmi, zaprvé to byl starosta Lysolají, mimochodem pan Věslav Michalík byl starostou Dolních Břežan a natahal tam spoustu peněz, to jsem četl na diskuzích přímo od lidí, kteří psali na tom internetu z těch Dolních Břežan, na rozdíl od ostatních obcí, kde ty starostové neměli takové možnosti, tak ty měli ty peníze posílit, když to pan Michalík si tam nacpal spoustu peněz. No a taky si tam vybudoval vlastní soukromou velkou fotovoltaickou elektrárnu, z které zase sosal díky Bursíkovi ze státního rozpočtu ty neskutečné a nemravné ceny za tu fotovoltaickou energii elektrickou dodávanou do sítě. Tak. A přišel dozimetr. Pan Hlubuček byl zatčen a s ním i ostatní. A ejhle, pan Gazdík nejprve tvrdil, že ty lidi vůbec nezná, ale pak vyšlo na povrch a doložilo se to, že s těmi mafiány, kteří si dělali přesně po vzoru mafiánů s různýma lehkýma děvama, si dělali mejdany, a to všichni víte, že si tam měli speciální telefony proti odposlouchávání, stejně jim to nebylo nic platné, i na těch schůzkách ve speciálních bytech konspirativních tam použít, šňupali kokain s těma
povětanýma dívkama. A všimněte si, že jsem řekl nějaké dlouhé dívkami. No a zkrátka chovali se tak jako mafiáni ve 30. letech ve Spojených státech. Jak to známe z filmu. No a pan Gazdík nejprve zapíral, pak to vyšlo na povrch, že se s nimi znal. No a tak tedy musel rezignovat na ministerské křeslo. No a má po vtákách. No a víte, kdo je jedním z kandidátů na ministra školství? Pamatujete ještě na Kuželku nebo Čamrdu, jak se točil při volbě prezidenta pan Drahoš a jak musel mít brýlích na sluchátku, aby mu radili, jak má odpovídat, protože sám na to nebyl schopen? Tak právě tenhle ten člověk, naprosto neschopný, a naprosto mlčenlivý v celém senátu, na to jsem se ptal speciálně pana Jaroslava Doubravy, a on říká, že je úplně neviditelný, tak oni si myslí, že tento člověk by byl dobrým, tedy stan ministrem školství po Gazdíkovi, tak jednoho hlupáka vystřídá ještě větší. Ale teď rezignoval i Polčák, protože pozastavil členství. Samozřejmě mu nikdo nemůže ten mandát europoslance vzít. A teď tam dosávám k jedné věci. Pan ministr Rakušan, a to jsem řekl, zapomněl hned ze začátku říct, udělal totiž to, co neudělal nikdo jiný v historii Československa a České republiky. Ještě předtím, než byl oficiálně jmenován ministrem vnitra, si udělal schůzku s tehdejším policejním ředitelem Švejdarem, neřekl, co tam řešili, ale okamžitě následující den pan ředitel policie Švejdar oznámil, že bude následující měsíc nebo nějaký ten rezignovat na místo ředitele policie. Proč to asi ten Rakušan udělal? Co si asi říkali? Nebylo to náhodou to, aby se tato kauza zametla, myslím, s tím člověkem, s tím podnikatelem, který pracoval s Krejčířem, byl to jeho kamarád a podvodník a 100 milionový zlodějny udělal a nebyl odsouzen a nemusel to vracet jenom proto, že si pravděpodobně zaplatil za velikánské peníze lékařský posudek, který ho zbavil své právnosti. A představte si, že letos mu prodloužil plzeňský soud na základě dalšího dobrozdání lékařského tu jeho nesvéprávnost o dalších 5 let. Takže on teďka bude stíhán jako nesvéprávný a jsem strašně zvědav, jak se s tím naše právo popasuje. Protože pokud se nemýlím, tak lidé, kteří jsou zbaveni svéprávnosti, tak nejsou odpovědní za své činy a nejsou tudíž za ně ani možno trestatelní. Proto nebyl trestán ani s tím Krejčířem tehdy. Ta Rendl se jmenuje, takže to jenom na... No. A teďka ale tady máme další problém, co se týče stanu. Paní Marvanová, kterou jinak nemusím, protože tam, kde byla, tam to rozvracela, tak ta, když si byla zvolena do pražského zastupitelstva a dostala tam nějakou funkci jako magistrátního zastupitelstva, právě za stan. Jenomže tam objevila nějaké svinstva a před 2 lety už zjistila, že se ta na té Praze dělají svinstva s tím kradením, s těma zakázkama. Ono to je běžné a já to vím, že se to děje úplně běžně. Přijde zájemce o to, že se bude dávat na výběrové řízení, že se zúčastní soutěže, no a řekne se mu, no tak záleží na tom, jak se ukážete. No a když se ukáže velmi dobře do kapes těch úředníků,
No tak jasný, že ta firma to, to výběrové řízení vyhraje, tu zakázku dostane. Ovšem, aby nepřišla ta firma o své peníze, tak o ten úplatek, o to výpalné, se ta státní zakázka nebo městská zakázka, magistrátní zakázka v tomto případě navýší. A řeknu příklad, kterého jsem byl sám svědkem a upozorňoval jsem na něj a nedopadlo to, tenkrát se ta, ten, to výběrové řízení zrušilo. Mělo se dělat něco, a teďka řeknu, ať se to lepší počítá, za 100 000 korun. Jo, ono to bylo za řekněme, milion. Ale někdo požadoval 300 000 jako všimné, aby to ta firma vyhrála. No tak ta firma jim to dala těm důležitým lidem, kteří byli zrovna u Lizu. A ejhle, ta zahrála tu zakázku za ten milion, jenomže najednou tam byl první dodatek, druhý dodatek, třetí dodatek k původní smlouvě jako více práce, které dřív nemohly být v povědomí, o těch víceprácích se nevědělo jakoby. A velmi zajímavé bylo, že ty vícepráce dělali přesně o něch 300 000 korun. To znamená, že se tam ty vícepráce navyšují přesně o tu úplatek. Zkrátka, aby se vlk nažral, to znamená úředníci uplatní, a koza zůstala celá, to znamená firma, která to zaplatila, aby nepřišla zkrátka. Takhle se to dělalo i v Praze. No a paní Marvanová před 2 lety, jak uváděla v otevřeném dopise, pana Rakušana jako předsedu STAN na to upozorňovala. A výsledek? Nic. Pan Rakušan řekl, že to je nepodstatné a já nevím, co ještě. A teď tvrdí, že on je čistý jak křišťálov, je čistý jak kdysi Standa Gross. Podle mého názoru by měl odstoupit nejen pan Gazdík, jak už odstoupil, ale i pan Rakušan, protože o tom věděl a jestliže to není pravda, jak se dušoval, tak by měl paní Marvanovou zažalovat pro šíření nepravdy, mělo by to proběhnout soudem a nezávislý soud, i když o té nezávislosti pochybuji, by měl rozhodnout, kdo měl pravdu. A já jsem stoprocentně přesvědčen, a to o nemám paní Marvanovou rád, že ta by si toto jako právnička nedovolila, kdyby neměla v ruce dostatečné důkazy o tom, že ten dopis tomu s tím varováním, jaký se tam dějou svinstva na tom magistrátu, neposlala. A Rakušan nic, jenom ještě víc vykulil oči. Takže podle mého názoru, kdyby toto se stalo v normální demokratické zemi a ne v absurdistánu Böhmen und Mähren, tak by odstoupil nejen ti ministři a ti lidé do toho přímo za to zamotaní, ale odstoupil by i ministr vnitra, protože tady je střed zájmu jako bejk a měli by rezignovat celá hnutí STAN na vládní funkce. To znamená, že by měli rezignovat na ty své ministerské funkce a kdyby pan premiér Fiala nebyl jenom profesůrkem, který tady kecá naučené fráze na obhajobu a slávy Ukrajině, ale myslel taky na české lidi, což nemyslí, tak by podal taky demisi a byly by předčasné volby. Protože tato vláda po těch všech malérech STANu, aby se opírala o velmi silného koaličního partnera, který má snad více poslanců nežli samotná ODS, teda to nejsem si jistý, ale je to velmi silný poslanec, mají přes 30 poslanců, asi 34, myslím, tak tato vláda by měla dát demisi. V normálním státě právním, demokratickém a státě, kde panuje slušnost. Bohužel v našem státě toto nehrozí. A tak jsem zvědavý, jak se vůči české vládě pana premiéra Fialy, který místo toho, aby řešil, tak dostává signály,
Já si myslím, že ten člověk někdy musel být signalistou, protože ten má samé signály. Tak má být od 1.7. půl roku Česká republika předsednickým státem Evropské unie. A Brusel už teď vysílá varovné signály panu premiérovi, jak to vlastně s tím předsednictvím bude. No a pamatujeme se, když jsme byli jako stát předsednickým státem Evropské unie naposledy, tak to bylo za premiéra Topolánka. No a jak to dopadlo? Topolánková vláda padla. Nepřál bych si nic jiného, než aby padla i tato vláda. A STAN za to, jaké má průšvy, a to ještě určitě nevíme všechno, protože oni se jinak chovat neumějí, tam už i pan Rakušan tam měl nějaké takové podivné techtle, mechtle a další. Myslím, že Rakušan to měl v Kolíně, taky se to tam proflakovalo. A právě proto oni tak vehementně usilovali o ministra vnitra a proto musel odejít policejní prezident Švejdar, který byl podle mého názoru celkem slušný člověk, aby se tam dostal někdo jiný, kdo by to přikryl. Jak je vidět, panu Rakušanovi se to nepovedlo, nepřikryl to. Takže to je jenom k tomuto. No a teď se vyjádřím ještě k jedné věci. Já už jsem tady říkal, že považuji paní Pekarovou Adamovou, jak já říkám Pekary Adamovou, za nejhloupějšího člověka, který je v politice od vzniku Československa 28. října 1918 a zdaleka její nebetyčná hloupost, ale i nabubřelost převyšuje jiné takové duševní giganty, jakými jakou třeba byla paní Parkanová nebo ta Karolina Pík, pětidenní nebo desetidenní ministryně obrany, pro neschopnosti museli rychle vyhodit a vyměnit, anebo jako byla Petra Buzková, která tady dělala ministryní školství a jak je naše školství úžasné, ale svoji dceru, která šla v té době do školy, do první třídy, tak dala na francouzské liceum. Takže všechny tyto duševní velikány paní Pekary Adamová vlastním to jménem Markéta převyšuje. A ona, také jsem už přečetl na sociálních sítích, to, co jsem tady říkal, že se chová jako Marie Antoaneta, tak už na těch sociálních sítích se tam objevil její přezdívka Markéta Antoaneta Pekarová Adamová. A to tím, že je tak neskutečně nabubřelá, že si dává nosit jídlo ve stříbrné táci s pozlacenou pokličkou přímo do kanceláře, aby se nemusela zahazovat s tím poslaneckým povlem, který je pod její duševní úroveň, mám na mysli poslance, ministry a členy vlády. A tato dáma, která ani dáma není, řeknu, tato osoba, vypustila z otvoru, s kterým se hovořím, neskutečnou krávovinu. A to, že by se měl prodat Budvar, pivovar Budvar, protože kde to kdo viděl, aby stát vařil pivo. Už jenom to, že řekla stát vařil pivo, svědčí o její totální blbosti. Stát přece to pivo nevaří. To pivo vaří lidi, odborníci, kteří jsou za to placeni. Řídí to manažeři, kteří jsou za to placeni. A Budvar dodává do našeho rozpočtu, protože to je státní podnik, dodává pravidelně rok co rok nemalé peníze. A tato osoba by to teď chtěla prodávat. No a to jsem se na stránkách jejich příznivců, této Pekary, dočetl daleko větší a řekl bych kolosálnější kraviny. Nějaká její obhajovatelka, jméno si nepamatuju a ono stejně, to je asi vymyšlené a do věci je to vůbec ženská, tak ta tam psala, protože se podepsala jako ženská, proč lidem vadí,
že Pekary Adam chce prodat český Budvar, nebo jeho český Budvar, když přeci v roce 2017 Andrej Babiš za pomoci KSČM a poslouchejte dobře, Tomia Okamury a jeho SPD prodali Prazdroj Plzeň. Lidi, slyšeli jste někdy takovou nehoráznou, tupou blbost? Stačí dvě kliknutí na internet a teda ten člověk, který si tam jmenoval jako ženská, tak by věděl, nebo věděla, že plzeňský Prazdroj byl privatizován v roce 1999 a byl privatizován, koupili to myslím Japonci, za pakatel. Obratem se to prodalo a mezi tím se to prodalo ještě několikrát, takže opravdu Andrej Babiš, KSČM a navíc Okamura, který ani nebyl členem vládní koalice, tedy SPD, a ten by to ani nikdy nepodpořili, s tím nemají nic společného. A to jsou přesně ti lidé, kteří podporují tuhletu pětikolku, co nám tady vládne. No a aby toho těch jobových zpráv nebylo ještě málo, tak pan, já už jsem to zapomněl říct ve čtvrtek, i když mě na to Soňa upozorňovala, takže to říkám dneska, pan ministr Válek koupil už před časem, asi měsícem a půl, dalších 47 milionů dávek Pfizeru. A dneska jsem četl, že se tady začíná objevovat poddruh Omikronu, který je hrozně moc nakažlivý a že už teď v létě začínají stoupat počty nakažených. To znamená jedinou věc. Na podzim můžeme čekat lockdowny, povinné očkování a pokud ne povinné očkování, tak nucení do očkování tím, že ti, co si zachovali zdravý rozum a nenechají se zabíjet těmito očkováním, které vůbec proti tomu covidu neúčinkuje, ale naopak, tak můžeme čekat další vlnu. Protože těch 47 milionů dávek a samozřejmě, když se s nějakou firmou podepíše takovýto veliký kontrakt, tak je zcela podle práva provize. Otázka je, jak vysoká ta provize byla, to nevím. Ale dá se očekávat, skutečně se dá očekávat, že nás znova budou chtít opíchávat tím Pfizerem. V Evropské unii stěžovala si paní Lejnová, je to taky tak asi měsíc, že je 100 milionů lidí. Představte si v Evropské unii, která má, já nevím, asi 380, no do okolo 400 milionů lidí, tak 100 milionů lidí vytrvalo proti tomuto strašlivému nátlaku a nenechalo se očkovat a dokonce i v Rakousku, kde to bylo povinné ze zákona a při neuposlechnutí hrozily obrovské pokuty a dokonce i vězení, tak i tam se našli lidé, kteří radši trpěli těmi sankcemi, než aby se nechávali zabíjet. Takže to byla zpráva, kterou jsem minulý týden zapomněl říct, tak jsem to teďka doříkával. Tak a teď tady mám poslední informaci a to je informace o tom, že pan premiér Fiala bude lobovat jako vedoucí stát Evropské unie za to, aby se na Ukrajinu dodávaly nejmodernější zbraně s největší ničivou sílou, protože je přesvědčen, stejně jako jeho chlebodárci v Bruseli a za mořem, že ta Ukrajina tu válku přeci musí vyhrát. A další věc vůbec neřeší. On dostal signály o tom, že tady do Evropy proudí méně plynu. A podívejte se na to, jak jsou ti politici v Evropě
pokrytectví. Například Polsko, které je známé svou nenávistí k Rusům, myslím aspoň vládní představitele u lidí, nejsem si tak jistý, ale ta nenávist tam je dlouhodobá a vzájemná, tak celá odmítlo odebírat ruský plyn z Ruska. Takže se to stavilo. Jestli pak víte, odkud dostává Polsko teď plyn? Z Německa. A víte, odkud ten plyn dostává Německo? No z Ruska, protože má do roku, já nevím, asi 25 podepsanou smlouvu a Rusko tvrdí, že si tu smlouvu dodrží. Takže Poláci nechtějí odebírat ruský plyn, ale vůbec jim nevadí, že kupují z Německa několikanásobně dražší plyn, protože Německo na tom taky musí přece vydělat, a ten plyn jde z Ruska. No a dále jsem se dozvěděl, že se o 40% snížilo do Evropy, už to Rusové zatáhli ten kohoutek pár dní a je to proto, a teď poslouchejte dobře, protože Spojené státy a jejich nohsled Kanada se zásadně proti spuštění Nord Streamu 2. No proč? Nord Stream 2 platilo z větší části Rusko ze svých rozpočtů. A oni ho tam nechtějí tady pustit. U toho Nord Streamu 1 tak jsou takové ty turbíny, přečerpávací turbíny toho plynu a ty čas od času musí jít na generální opravu. Ale protože ty turbíny tehdy do toho Nord Streamu 1 dodávala kanadská firma, která byla snad ze státní účastí, tak Německo muselo odeslat několik těch turbín na generální opravu právě do Kanady. To si platilo Německo, protože to má smlouvu s Ruskem, s Gazpromem. A nám prodává ten plyn 5x až 8x víc, než kolik za něj platí. Kdybychom si udělali bilaterální smlouvu, tak bychom tady měli plynu dost a byl by lacinej tak, jak byl. A ti Kanaďani, protože Kanada spolu s Austrálií jsou dva státy, které jsou plně, 100% ovládané novým světovým řádem. To znamená těmi zločinci, těmi bankéřskými zločinci. A neudělají bez jejich svolení ani dobrý den. No a Kanada v rámci sankcí proti Rusku nechce Německu poslat ty zgenerálkované turbíny na přepravu plynu. No a co Rusové řekli? Protože to obhospodařuje ty turbíny německá firma Siemens, tak se ruský Gazprom obrátil na Siemens a řekl se, nám je jedno, jak to uděláte, ale my chceme, aby ten Nord Stream 1 fungoval normálně, jinak budeme muset ten plyn přiškrtit, protože ty turbíny tam zkrátka nejsou. No a tak přiškrtili o 40%. A nejenom do Německa, ale i na Slovensko. O 40% méně plynu tam teče. A dneska se mnou, včera jsem četl na německých nějakých oficiálních mainstreamových webech, že Německo už zakázalo, německý parlament zakázal těm obchodníkům s plynem, protože RWE není jediným německým obchodníkem s plynem, aby plnilo plynem, který ho je teďka o 40% míň, zásobníky jako rezervu na zimu pro domácnosti a za druhé, že se vypracovávají zásady omezeného spotřebu plynu pro průmysl, takzvaný harmonogram průmyslového využití fosilních paliv, tedy plynu. Co to znamená? Znamená to, že se zase sníží nejvýkonnější ekonomika a tahoun Evropské unie, německý průmysl. Ten se sníží, ale budou to mít dopady i na nás, protože co si budeme povídat, my jsme kolonie Německa a subdodavateli Německu našich firm,
Takže třeba se bude muset snižovat výroba mladoboleslavské Škodovky, která patří Německu, že? Tím pádem přijdou o práci spousta subdodavatelských firm českých, menších, kteří dodávají součástky na výrobu těch aut do Mladé Boleslavy. A ty firmy nebudou mít práci a lidi se začnou propouštět. Dokonce, tak Škodovka je na tom špatně už díky naší politice, špatné politice, protože jsme přišli o ohromný trh v Číně, to zásluhou pana primátora Hřiba a současného poslance a starosty Prahy 6 Ondřeje Koláře a podobných individuí. No a teďka přichází Škodovka o kšefty i v Rusku, na ruském trhu. Konkrétně si představte, že Škodovka postavila v Číně za spoluúčasti čínské strany samozřejmě svou fabriku, aby nemuseli ty auta dovážet přes moře. No a ta fabrika se teďka zavřela, protože my přeci, jo a Čína, že si neprodá jedinou Škodovku a stejně tak oznámilo Rusko, že se v Rusku neprodá jediná Škodovka. Kam je bude prodávat Škodovka, jestli vůbec bude mít z čeho je vyrábět. Protože teďka už jsem četl, že musí omezovat výrobu kvůli nedostatku čipů a schání dodavatele čipů. Takže tady vidíme, že ten svět a Česká republika, kam se za této vlády řítí, není vůbec nic příjemného. Takže zase já, když jsem se dneska bavil s naším a mým kamarádem, tak on mi říkal, nemáš, prosím tebe, jednu nějakou pozitivní zprávu? Já jsem říkal, no já jsem ve čtvrtek pořadu na dopisy posluchačů tu pozitivní zprávu řekl, že po dlouhém a studeném jaru konečně přišlo léto. A teďka mám tu pozitivní zprávu taky. Ty úmorná vedra sobotní a nedělní pominula aspoň tady u nás a je tady docela příjemně. Takže to je snad jediná pozitivní zpráva, kterou tady můžeme říct, protože všechno ostatní se vyvíjí opravdu nedobře. A ještě jedna věc mi teď vytanula na mysli. Nedávno jsem četl, že si velmi pochvalují současnou situaci výrobci kamen na dřevo. A většina lidí z venkova si je pořizuje a schání dřevo na zimu, protože předpokládá, že nebude plyn. Jenomže, vážení, my jsme tady měli 2 roky kůrovcovou kalamitu, šílená kalamita. Tady v okolí máme hodně lesů a ty jsou vyplundrované, vykácené. Jenomže ten kůrovcový, to kůrovcové dřevo tady není. Ono se totiž prodalo za strašně nízkou cenu jako odpadní dřevo napadené kůrovcem. Do státu celého světa, do Číny se prodávalo, do Kanady dokonce se prodávalo. Takže on tady ani na tu zimu dostatek toho dřeva nebude. A dá se počítat, že vystoupá na 2- až 3násobek současné ceny. Dělá se to proto, aby skutečně ti lidé v České republice v zimě mrzli. A to ti, kteří mají v těch satelitních městečkách okolo Prahy, protože oni jsou i okolo jiných měst, ale já bydlím tady, tak tady je mnoho baráků, které ani nemají, které nemají komín. Oni jsou vytápěné elektrikou a vůbec já seba znám lidi, kteří postavili si nový barák a když jsme tam přišli na návštěvu pokecat, tak jsme říkali, a kde máte komín? Na co komín? My to máme všechno na elektriku. To je palivo budoucnosti. Teď jsem zvědavej, jak při tým palivu budoucnosti to budou vytápět. Ale ani ti lidé, kteří budou odkázáni na plynové topení, tak to nebudou mít jednoduché. Tak, vážení přátelé, to jsem měl dneska na mysli vám říct a ještě jednou se omlouvám za ten včerejší výpadek, ale totálně mi odešlo takové zařízení na ty sluchátka, takže musíme to koupit nové.
No a právě ještě máme 5 minut do konce první části našeho pořadu, tak já se podívám, jestli přišly nějaké... Ty přišel tady telefonát, ale já jsem na to nekoukal, takže ten poprosil bych, aby zavolal někdo až po přestávce a ještě bych poprosil radši psát, než volat, protože nevím, jakým způsobem to bude slyšet. A podívám se na tu SMS-ku nějakou, než bude přestávka. Dobrý večer, přeji pane kapele. Plánem NVO je zadlužení všech a převzetí kontroly nad státy, podniky i lidmi. Mám dojem, že za současné pětikolky hrajeme prim. Předseda spolku s podnikatelsko-mafiánskými vazbami dělá šéfa policii a má přístup k informacím tajných služeb. Za těchto podmínek děkuji policistům, kteří vyšetřují pražskou galérku. Děkuji za práci Svobodného rádia, píše Vojta. Tak my děkujeme za to, že nás posloucháte. No a teď si představte, já tady řeknu jednu takovou věc, než se vrátím k tomu. Ano, já už jsem o tom přesně jsem o tom hovořil, že člověk, jako je Vít Rakušan, který je v čele uskupení, vládního uskupení, koaličního uskupení, které má mafiánské způsoby a drancuje a krade, ani poledne nedrží, tak takový člověk by skutečně neměl na pozici ministra vnitra být, notabene, když oznámil ještě před volbami, že jakmile se stane ministrem vnitra, takže nastane reorganizace policie. Rozumějte tomu? Tak, vyházím všechny ty policajty, především ve vedoucích funkcích, kteří nám nejdou na ruku a obsadím to svými lidmi, kteří nás budou poslouchat na slovo. Takže to je pan ministr vnitra. A já se domnívám, že by měl na tuto funkci rezignovat. Ostatně soudím, jak říkal v římském senátu senátor Cato starší, ostatně soudím, že tato vláda by měla podat demisi. Tak ještě tam je jedna věc. Ještě jsem tady, a já jsem teďka zapomněl, třeba si vzpomenu, tady při té dotázce, nebo při té SMS-e. Jo, a teď si představte, to jsem si vzpomněl už, že GIBS začal vyšetřovat policistu a nemusí být sám, který podržel při kauze Krejčíř toho a spolupracoval s tím Rendlem, s tím nesvéprázdným bláznem, který vydělává 10 miliony korun na zlodějně. A jsem moc zvědav, jak se ta situace bude vyvíjet dál a co všechno ještě vyplave na povrch. Ale znova opakuji, jestliže má paní Marvanová pravdu, a já věřím, že ano, je to právnička, tak ta by ne, tak Rakušan o těchto praktikách na magistrátu v Praze v podání svých vrcholných členů a velkých donátorů strany nebo hnutí a v těch dopravních podnicích věděl a nekonal. Nemá tam co dělat. A měl by být obžalován za nečinnost. Za podporování zlodějny. Tak vemu ještě? Nevemu. Nevemu, protože už bude 20. hodina, to už bych asi nestihl. Takže jenom chci říct ještě jednu věc, co se týče té pětikolky, co nám teďka vládne tady. My jsme jeden z mála států Evropy, my a Řecko, díky paní Černochové, ministryně války, která přistoupila na požadavek Spojených států a NATO, především NATO, a budeme nakupovat od Američanů za 2% HDP zbraně. Řecko a my. Řecko je na tom ještě hůř než my a my na tom nejsme vůbec o nic líp. Takže uvidíme,
No tak ona je musí kupovat, protože ten šrot ještě z dob RVHP jsme poslali na Ukrajinu a já jsem si teďka přečetl někde na nějakém alternativním webu zakázaném a zavřeném a přesto fungujícím, že většina toho šrotu, který mi se tam poslali, tak většina už je stejně zničená, protože se na to zaměřujou. Takže uvidíme, co tam budeme posílat teď. Nicméně, já už to vidím dopředu, končí nám smlouva o pronájmu Gripenů, takže už se tady vážně začíná uvažovat o tom, že si ne pronajmeme, ale nakoupíme americké F-35 právě proto, abychom naplnili ty 2% HDP za nakupování zbraní od Spojených států. Tak to bylo asi všechno a vážení přátelé, máme 20. hodinu, my si dáme teď 4 hodinky přestávku, pustím nějakou písničku, no a ve 8:45 se budu věnovat vašim SMS-kám a případně i telefonátům. Snad ty telefony budou fungovat. Ještě jednou upozorňuji, že jsi mi vyhořel zesilovač na sluchátka, to znamená, že přes sluchátka jdou i telefony, tak uvidíme, jak to bude fungovat. Ve 8:45 se budu těšit opět na slyšenou. Je po přestávce a já jsem tady zase s vámi. A ještě jednou vám všem, kteří posloucháte, přeji dobrý večer. A teď se podívám na další vaše SMSky, kterých se tady sešlo opravdu hodně, tak ať se nezdržujeme. Dobrý den, pane Kapale, jenom k pořadu s panem Kratochvílem. Je mi 12 let a poslouchám vás už od února. Kdybych měl pravidelný plat, posílal bych každý měsíc peníze. Jenže na brigádu nemůžu a tak vám jenom držím palce. Jste skvělý. Pozdravem, Prokop Šimek. Prokope, já ti děkuju za uznání a já ti poradím. Pro ty, kteří nemají peníze, tak tady existuje možnost, že se kliká na reklamy na naší stránce www.svobodne-radio.cz, kde je to teďka .com taky, tak tam jsou reklamy. A když na ně klikneš, tak nám přispěješ. Je to sice pakatel, ale přece jenom, když těch lidí je víc, tak to nějaké peníze přinese. Takže to je jenom na jako rada, jak by si nám mohl pomoci a přitom by si je to nestálo žádné peníze. A jsem rád, že nás posloucháš a vydrž u toho. Tak, mám tady telefon, tak já zkusím, jak to bude fungovat. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer. Já bych se chtěl jenom vyjádřit k tomu, já jsem byl Karel z Brna, jo. Jsem byl na té manifestaci v Praze v sobotu a byl jsem velice zklamaný, protože tam bylo jenom 300 lidí, jo, takže já nevím, jestli ti vlastenci jsou skuteční vlastenci, ale kde jinde by teda měli vyjádřit svůj nesouhlas s vládou, jo, než na Václaváku. Takže to je jedna věc. A druhá věc, pan Fiala tady dělá politiku, kdy teda bude přidávat chudým, ale stejně vrstvě nepřidá nic, takže vlastně udělá chudáky ze všech, jako, jo. Protože stejně vrstva si to bude platit všechno. No a tak jsem se chtěl zeptat, co na to říkáte vy, pane Kapale. Tak v první řadě u pana Fialy to je celku normální, protože oni, ta vláda celá jako celek, si libovala, já jsem to nedávno četl, a proto nic nedělá, to znamená, nedělá žádná opatření na ulehčení těch platebních podmínek pro občany, pro lidi, obyčejné lidi, jako to dělají ostatní státy, protože oni tím vydělávají do rozpočtu mnohem víc peněz. No to je jasný, no. Jo, tak proto nedělají vůbec nic. A jasně,
postoj vlády vyjádřila Markéta Pekarová Adamová, když řekla, že tato vláda tady není proto, aby se starala o lidi, že lidi se musí o sebe postarat sami. A nějaký jiný politik řekl, a teďka nevím který, no tak když vám nestačí jedno zaměstnání, no tak si sežeňte druhý nebo třetí. Jo, takže nemůžeme od této vlády čekat vůbec nic a v podstatě vemte si jenom tu směšnou věc, že oni snížili o 1,50 Kč cenu za pohonné hmoty a dneska ta cena znova vylítla vejš, než stála před tím jakoby zlevněním. Takže kromě toho, že se zastropují ceny, tak jako to udělalo Polsko nebo Maďarsko, tak žádné opatření v podstatě nic nepřinese. A jenom ještě pro vaši informaci, jestli pak víte, kolik má vláda dneska při ceně 49 korun za litr benzínu v průměru 48, kolik má z toho jednoho litru peněz? 35 korun. 35 korun, no. No tak to je hodně. No, přesně tak. Já jenom, že prostě je to útok na střední vrstvu, jo? Že oni prostě budou muset těm nejchudším něco dát, jo? Ale ta střední vrstva si to zaplatí všechno, čili vlastně tady udělají chudáky ze všech. A to je důvod. A budou tady jenom chudí a bohatí. Ano, ano, to je důvod. Za ty 4 roky na to mají dost času, jako. Víte, ten nový světový řád to měl v plánu, já jsem o tom hovořil před 8 lety. Tam by se měly stát opravdu jenom 2 vrstvy lidí. Velmi úzká skupina superbohatých a většina lidí potom schudnout, protože jeden z cílů těch bankéřů, a dělají to všude na světě, je, že lidé musí schudnout. A tím, že schudnou na takovou míru, že se nebudou moc uživit z těch peněz, co mají, tak budou závislí ti lidé na vládách. Ty vlády jim potom vždycky něco šoupnou. Ale to je přesně to, co oni chtějí, aby ti lidé byli na těch vládách závislí a tím pádem nerevoltovali. Protože když někdo by začal nadávat nebo se bouřit, no tak nedostane nic a umře si hladem. To je plán. Právě proto já se divím těm lidem, že nešli na tu demonstraci, jo? Protože kde jinde by chtěli demonstrovat už. A ten Fiala se vysmívá, že třeba řekl, že on podporuje Ukrajinu, Ukrajince, a že to je vlastně, jako kdyby podporoval i Čechy, že on to nerozlišuje. Prostě si z nás dělá úplnou legraci. Jako. On je mistr světa velhaní. Mistr světa velhaní je to. Ano, ano, je, máte pravdu. A já nám bych jenom řekl, že mně to připadá, že Petr Fiala není premiérem České republiky, ale Ukrajiny. No tak to víme, jako, ale právě proto mě mrzí, že ty lidi tam nedošli, že to vidělo určitě 30 tisíc lidí, že tam bude demonstrace, protože jsem se díval na ty pana Skály simultánky a tam bylo kolem 30 tisíc lidí, to vědělo. A přišlo jich tam jenom 300, jo? Takže teďka jsem slyšel, že v Belgii už demonstrují 10 tisíc lidí. V Belgii, jo? Kde se mají dobře. No, nemají, na nemají, co čeká, nemají. Na co ty lidi čekají, mě řekněte? Já vám to řeknu. Za prvé bylo příšerné vedro. No to bylo. To hraje taky roli. A za druhé, já jsem to tady říkal už několikrát, čas na velké demonstrace přijde na podzim. Protože většina lidí to ještě teďka utáhne a nemusí topit. Ale na podzim, až to dopadne všechno na ty lidi, tak já očekávám, právě na podzim očekávám veliké demonstrace, protože takové 300 lidí, demonstrace o 300 lidí nemá smysl. Pokud, no nemá, tomu se smějou. Ano, přesně tak. Pokud tam nebude milion lidí, no. Tak to, no a kdyby tam byl milý, a já čekám, že to na podzim přijde. Protože... No ale je nějaký, jak vzpomínáte si na milion chvílek, jo? Taky jich nebylo hnedka, já nevím, 200 tisíc na Letné, jo? Ale oni se postupně, ten počet se postupně zvyšoval. Já vím, že to třeba propagovala Česká televize a proto ty lidi tam šli, jo?
Za prvé a za druhý, a... oni tam jeli zadarmo, protože si byly vypravovány autobusy. To jo, mám informaci od lidí, kteří tam byli, že za tu demonstraci dostali peníze, tak oni tam přišli, vybrali si ty peníze na tu letnou, třeba z Ostravy, a pak se šli podívat do Prahy, protože bez toho, aby tam zadarmo jeli s těmi autobusy, co se tam zaplatil někdo, tak by se do té Prahy nedostali. Takže to bylo placené taky tohleto, a to za prvé, a za druhé, oni tam vystupovali známí herci, zpěváci, a ti lidé tam chodili za nimi. Já jsem byl na demonstraci jednou, kde zpíval Tomáš Ortels, a na toho Tomáše Ortela, byl to v Ústí nad Labem, my jsme tam tenkrát z toho dělali takový skeče, jako rádio, a jenom na toho Tomáše Ortela tam přišlo tehdy asi 5 000 nebo 6 000 lidí. Tomáš Ortel, byla tam normální demonstrace. A Tomáš Ortel tam, když měl vystoupit, bylo to na tom programu napsané, kdy vystoupí, tak se tam přihnalo ta ohromná spousta lidí. Tomáš Ortel dospíval, začali vystupovat jednotliví řečníci a ty lidi se sebrali a odešli. Oni tam přišli jenom na toho Ortela. A Milion chvílek tam tahalo všelijaké ty v uvozovkách celebrity a ty hodně lidí tam chodilo i na ně. Jo. Ale opravdu, já jsem přesvědčen, že teď dělat demonstrace je předčasné. Ještě pořád lidi mají peníze na jídlo a netopí se. Počítám, já vím, že... ale já tady mluvím o vlastencích, kteří poslouchají toto rádio, kteří sledují pana Skálu, jo? A když se vyhlásí demonstrace, tak nic, tak každý sedí na zadku doma. Jako, tak a to je ano, teď taky se... To je smutný. Je to smutný, a o Češích se říká, že jsou knedlíkovým národem. Jo, protože oni jsou stateční jenom u klávesnic, počítače. To je pravda. A když aby se zvedli a někam šli, tak to je, no nicméně, já jsem zvědavý, 13. srpna, znova to opakuji, 13. srpna se na zámku paní Alice Tomkové, paní doktorky Alice Tomkové, koná Příčovech 4. takový setkání vlasteneckých sil. Budou tam hovořit celkem solidní lidé a ne se všemi souhlasím samozřejmě, ale to spektrum je různorodé, a tam, aspoň posledně, když jsme tam byli, tak tam bylo na 5 000 lidí v tom areálu, takže doufám, že tam bude víc. Jo, taky tam přijedu, tak děkuju. No. Tak se tam můžeme vidět, já tam budu taky. Děkuju. Tak vám, jo, mějte se. Jsem rád, že to děláte tohle, tak jsem vám vděčný. Děkuju. Naschledanou. Tak já jdu na další SMSky. Dobrý večer. Polčák chtěl po obcích 8 milionů za lobbing ohledně Vrbětic, ne za tornádo. Zdraví Eva. Pardon, já jsem řekl za tornádo, ano. Za Vrbětice samozřejmě, a chtěl 7 milionů. Ale bylo to, máte pravdu, paní Evo, nebylo to za tornádo, ale za Vrbětice. Já jsem se, ano, máte pravdu. Další SMSka. Dobrý večer. Jednu pozitivní zprávu přece máme. Úspěch Le Penové ve Francii ve volbách. Hezký večer, Honza Hnilička, Týn nad Vltavou. Tak úspěch to je, ale nesmí se přeceňovat. Macronova strana získala 289 poslanců, přičemž většinu jejich parlamentu je potřeba 294. Marine Le Pen v minulém období, její fronta, tak měla 8 poslanců a v těchto volbách získala o 80 poslanců víc, takže jich má 88. Je to poměrně dost, nicméně, když si vezmeme, kolik těch poslanců tam je, tak to není rozhodující síla, nicméně je to úspěch konzervativní vlastenecké strany ve Francii. A Macron to tam bude mít těžké, protože ta jeho strana nemá většinu, jako to tam měla minulým období. Takže ano, pozitivní zpráva to je, že Marine Le Pen místo 8 poslanců má teď 88.
Dobrý večer, pane Kapele. Taky jste znal z dějin F.E. Dzeržinského. Taky bojoval, aby se lidé měli dobře a nebyli chudí a měli důstojnost. Narodil se 1877 a zemřel 1926. Stýkal se s Leninem. Zemřel ve 49 letech za to, jak ho mučili a zavírali. Byl to Polák. Děkuji, Jana Sklatov. Tak Felix Dzeržinský v podstatě byl velkým spolupracovníkem Vladimíra Iljiče Lenina a byl zakladatelem Čeky. Čeka byla v podstatě tajná policie, která vznikla podobně, jako to bylo v carském Rusku, tam byla taky tajná policie, politická. No a každý režim takovou policii potřebuje. No a Dzeržinský ji tam v podstatě založil, tu Čeku. A zemřel, o tom, že by zemřel na následky mučení, to nevím, ale vím o tom, že měl velmi, velmi podlomené zdraví, to vím. Tak jdeme na další otázku. Dobrý večer, pane Kapale, jedna dobrá zpráva by tu byla, ale nevím, zase o tom již nemluvil, protože jsem vás nesílal od začátku. Ve Francii byly volby a Macronova koalice ztratila většinu, tudíž se mu bude hůře vládnout. Přeji pěkný večer, Eva z Moravy. Paní Evo, hovořil jsem o tom teď, před chvilkou, protože jsem se k tomu v té první části nedostal. Takže, ale ano, máte pravdu. Velmi pozitivní zpráva je, že Macron nemá už většinu v parlamentu. Tak, dobrý večer. Jednou z hlavních postav mafie pod křídly Stan je Heiser, který má zařízenou nesvéprávnost. Očekávám, že to bude posléze vybraný hlavní viník, protože jako nesvéprávný asi ani nebude souzen. Může to tedy celé být jako ze Švejka, ale nejspíš fraška i o dost větší. Myslíte, že se podaří opozici něco s tím dělat, aspoň v té politické rovině? Třeba kdyby si Piráti chtěli vylepšit reputaci a pár dalších jedinců nehlasovalo podle drezu? Jirka z Pardubic. Pane Jirko, Piráti budou držet basu jak šijak hrom. Uvědomte si, že oni teďka, ten koalice ODS, TOP 09, KDU ČSL, tak STAN mají dohromady 104 hlasů ve sněmovně. Piráti mají jenom 4 poslanecké hlasy a bez těch se tato koalice klidně obejde. Proto jsou Piráti v podstatě pátým kolem úvozu a pokud nechce přijít Bartoš o to, na co se tak klepal, to znamená na nějaké ministerské křeslo, tak budou držet ústa a krok. Jo, to je, ale mimo jiné, teď o přestávce jsem se dozvěděl, že prý v tom mafiánském spolku Stanu je zapletena i pražská TOP 09. Jména zatím nevypadly, jsem se nedozvěděl. Ale prý tam je i TOP 09 a já bych se tomu vůbec nedivil. Ale zase, když si vezmete, kolik tam má poslanců TOP 09, je to marginální strana. No a co se týče, pane Jirko, jestli by se tam přidali ještě nějací jiní, kteří, podívejte se, když tam úplně jak výboru nebo jak sjezd KSČ za minulého režimu, jak tam plácali na oslavu Ukrajiny, tak se k tomu přidalo i ANO. No a poslanců OD, SPD je jenom 20. Ti zůstali sedět a já jsem jim velice, velice za to byl vděčný, protože já takovýhle šaškárny taky nemám rád. Tak, další dotaz. Dobrý večer. Dočetl jsem se, že europoslanec Hynek Blaško, generál Hynek Blaško, schání podpisy na kandidátku pro prezidentské volby. Copak on není kandidátem SPD, aby ho nominovalo 20 poslanců ve sněmovně? Ptá se posluchač Martin. Martine, Hynek Blaško není kandidátem na prezidenta SPD. To v první řadě.
Řeknu proč. SPD ohlásilo, a Tomio Okamura to říkal i naposledy, když tady u mě byl v rádiu, že SPD představí svého vlastního kandidáta až po komunálních volbách. Já jsem přesvědčen, neznám jména, nevím, kdo to bude, ale jsem přesvědčen, že to nebude Tomio Okamura. Říkám, nevím to, to je moje osobní přesvědčení. A Hynek Blaško byl za hlasy SPD zvolen do Evropského parlamentu. Od zvolení do Evropského parlamentu se dostavil do vedení, na vedení SPD, tak, jak bylo dohodnuto před těmi volbami se všemi kandidáty do Evropského parlamentu, že budou chodit vždy vedení SPD referovat o tom, co se dělo v Evropském parlamentu a radit se s vedením své strany, která je tam nominovala, o postupu při dalších hlasováních. Pan generál Blaško tam byl po volbách na vedení SPD jednou a pokud mám informace správné, tak požadoval se dostat do vedení strany, ale neprošlo to ve volbách toho vedení, takže se tam nedostal. A od té doby, vážení přátelé, ani jednou Hynek Blaško nebyl v sídle SPD, ani jednou nezavolal vedení SPD a nemusí to být jenom Okamura, už mohl to být třeba Radim Fiala anebo i další. A vůbec od toho prvního setkání s nimi nekomunikuje. To znamená, že SPD člověka, který s nimi nekomunikuje z vlastní vůle a navíc vystupoval proti SPD, vzpomínáte na to, jak se nechal vyfotit, když se byly doplňovací volby do Senátu za zemřelého předsedu Senátu Kuberu na Teplicku. Tam byl kandidát SPD do Senátu v těchto doplňovacích volbách. Hynek Blaško ho nepodpořil, za to podpořil kandidáta Trikolory. Podpořil kandidáta Trikolory a nechal se s ním vyfotit na billboardy. Myslíte si, že takhle se chová správný straník nebo příslušník nějakého hnutí? Já si to nemyslím. A takže jestli se Hynek Blaško rozhodl, že bude kandidovat na prezidenta, no tak schání podpisy. Ale já jsem stoprocentně přesvědčen, že pokud je sežené, tak v té prezidentské volbě nebude mít stejně šanci. Všichni naši posluchači, kteří poslouchali hodně pořadů, se kterým jsem s panem generálem měl tady u nás na rádiu a jsou v archivu, tak vědí, proč si myslím, že pan Blaško generál prezidentem nebude. Stačí si v archivu najít ty pořady. Poznáte to sami. Jdu dál. Zdravím, tato vláda i s Rakušanem, včetně jeho loutek, ani nemají zájem nic moudrého udělat, natož cokoliv vyšetřit, jež by je dostalo do ještě větších sraček. Až je vypráskáme, zaslouší jen oranžové vesty a do smrti o vodě a chlebu a ten jejich bordel uklízet po celé naší zemi, ať si každý poctivý občan může odplivnout. Přeji hodně zdraví, Mirek Pelant. Pane Mirku, víte, já bych si strašně moc přál, aby tahle vláda se rozpadla, aby tahle koalice se rozhádala a vláda padla, protože tahle ta vláda je tam jenom a jenom proto, aby zničila ještě to, co nám z téhle naší rozkradené republiky ještě zbylo. Nic jiného oni nedělají, protože jsou to jenom slouhové Bruselu a Washingtonu. Moc bych si to přál, ale obávám se, že právě proto, že musí dělat to, co slíbili, když je tam ti jejich páničci dosadili, takže nehrozí, že by tahle vláda padla. Ale máme šanci to trochu stížit. V komunálních volbách. Podívejte se na Francii. Tam je Francouzi jasně dali najevo Macronovi, že s ním nesouhlasí,
i když ho zvolili prezidentem. My jsme si, a proto volili, takže nemá většinu. My jsme si zvolili, teda já ne, a naši posluchači určitě také ne, ale národ jako takový, jako většina, jako množina, si zvolil právě tuhletu vládu. A jestliže teďka, a to jsem také četl, i voliči pětikolky jsou zděšení a dokonce se tam jedna paní omlouvala, že volila tu trojkoalici ODS, tak jim to můžeme spočítat v komunálních volbách. Prosím vás, nevolte strany vládní koalice, vládní pětikolky. To, co se dělo na pražském magistrátě, to, co se děje ve vládě, to, co se děje ve sněmovně, kde se nedodržují základní demokratická pravidla, tak toto by se dělo na vašich obcích a městech. A hlavně prověřujte si na internetu všechny kandidáty, které byste eventuálně chtěli volit, protože už mám informace o tom, že třeba TOP 09 nepůjde do voleb, ale její kandidáti, tedy topáci, se schovají za různé místní spolky, třeba pro město a tak dále. A když si na ně kliknete, tak se zjistíte, kdo to je. Ani tyto lidi z těchto místních spolků, kteří jsou z těch pětikolky, nevolit. To je nejlepší způsob, jak dát této vládě najevo, že s ní většina lidí už nesouhlasí. Kdyby s nima nesouhlasila od počátku, tak je nezvolí. Tak. Jdeme dál. Zdravím odvážného pana Kapala. Už je jisté, že Putin, Trump a současný čínský prezident budou za pár měsíců vládnout společně novému a spravedlivějšímu světu. Radek z Moravy. Pane Radku, kéž byste měl pravdu o tom spravedlivějším světu. Kéž byste měl pravdu. Já to tak bohužel nevidím. Ale moc bych si přál, abyste měl pravdu. Tak SMSky nám došly, dotazy došly, takže já tady ještě podívám. Není tady žádná. Takže pokud byste ještě něco chtěli říct, můžete volat, můžete, protože jak jste viděli, tak nám ten telefon při tom náhradním řešení technickém, které mi poradil náš technik, kterého teďka zdravím Petra, jestli nás poslouchá, tak funguje, tak můžete volat, můžete psát další SMSky, protože toho můžete využít. No a já bych se chtěl ještě, že nejsou žádné dotazy, nic, tak bych se ještě chtěl vrátit k jedné další věci a to je k vystoupení v Davosu nejhoršího, řekl bych, zabijáka světové populace Billa Gatese, který v Davosu letos prohlásil, že čeká na podzim daleko horší epidemii viru, která vyhladí velkou část lidstva. Mějme to na pozoru se, protože on nemluví nikdy do větru. Tak další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady Alena Počenská, Vysoké nad Jizerou. A já jsem se chtěla, pane Kapale, zeptat, jak to s váma vypadá ohledně toho to obvinění ze zločinů strašného tady naproti celé české vládě a tak dále, celé českému národu. Na podporu genocidia. Ano, genocidia, přesně. Jak to s váma vypadá, jestli už vám dali trošku pokoj, nebo takhle, prosím vás, trošičku o tom mlčíte, no, tak by mě to zajímalo. Tak já jsem byl na několika výsleších u několika těch policajtů, protože jsem byl obviněn nejenom tím národním útvarem pro odhalování organizovaného zločinu v Praze na Praze 1, ale i v Brandýse a na Kladně. No a protože jsem na tom výslechu nikdy nic neříkal, s právníkem jsem tam byl, tak nám bylo řečeno, že právník, nikoliv já jako obviněný, se bude nahlížet do spisu v červenci. Takže na tom Perštýně v té Praze se bude, on tam bude nahlížet do spisu.
Byla jako předsedkyně spolku k výslechu volána i Soňa Zikmundová. Ano. Samozřejmě tam byla s naším skvělým právníkem. Ještě jednou děkuji Ivanu Kratochvílovi, že mi na něj dal tip. A ta jim tam řekla jednu věc, že nebude vypovídat na doporučení právníka, to je samozřejmě, ale že nás lidi mlátili na Národní kousek vedle za pravdu a teď nás kvůli té pravdě honí před soud. No a mě volali potom, představte si, nějaká velmi arrogantní policajtka z kriminálky Kladna a velmi arrogantní a přišla, jestli u nás vysílá pan Koller osobně, nebo jestli je po Skypeu, nebo jak to, tak to vlastně je. Tak jsem jí řekl jenom jednu věc, co vám je do toho. Přesně. No, do toho vám vůbec nic není a jinak se s váma bavit nebudu. Takže to bylo asi všechno a od té doby zatím nic. Nicméně to obvinění celého spolku Svobodné rádio a mě osobně to jede furt a já počítám. No a to je ještě jedna věc, to se o ní neřek. To, že jsou obviňováni, vyslýcháni jako teroristi, jako zločinci, lidi, kteří jenom využívají svého práva podle ústavy a listiny práv a svobod, to je taky věc Rakušana. Rakušan to chce, ten to rozjel, to je taky věc Rakušana, je to velmi nebezpečný člověk. No, bohužel, co se týče lidi prostě jsou nevědí, nezajímají. Ne, nezajímá, nevědí, ano. Bohužel, my máme třeba restauraci na horách, takže to vidíme, jak jsou opravdu ty lidé krátkozrací. Ano. Stačí jim opravdu jenom zapnout tu televizi místo mozku a je mi to úplně smutné, je to hrozný. A musíme se modlit, aby nás bylo víc, co posluchačů Svobodného rádia. A těhle vlastenců, a který aspoň chtějí žít prostě jen tak normálně, lidsky podle svých práv, jako mají všichni, jako ty, co si na nás vlastně hrajou na nějaký bohy, tak mají úplně stejný práv jako my. A ano, to ano, ano. Prostě nechtějí přiznat, prostě ty lidi, oni se o to vůbec nezajímají. Já to vidím. Ale já vám řeknu jenom, co říkal Ezop, bajkař 500 let před naším letopočtem. Velice krátce, zkráceně. Byly zvířata, které nějaká liška varovala, že se na ně chystají nějací vilci a takové, a oni tomu nechtěli věřit. Mm-hmm. A pak přišla jednou bouřka, ozval se strašlivý, spadnul tam blesk, rozčísnul veliký strom, ozvala se ohromná rána a bylo to v noci a jak ten blesk osvítil ten les, tak oni tam viděli, jak tam ti vlci, kteří chtěli ty zvířata sežrat, jak tam stojí s tou otevřenou tlamou, s těma tesákama, svítějí jim v oči. A ten blesk a hrom, ta rána, ty zvířata podle té bajky probudila, aby se podívali pravdě do očí. A ten blesk a ta bouřka, ten hrom, já očekávám na podzim. Až nebude dostatek plynu a bude hrozí, že může být až trojnásobná cena. Mm-hmm. Protože já mám pocit, že my, který se trošku o to zajímáme, samozřejmě z každého z nějakého určitého důvodu, tak to vidíme dopředu, jo? Protože musíme přemýšlet dopředu. Ano. Prostě logický. Ale ty lidi to nevidějí. Ne. Prostě ten svět je tak udělaný, aby hlavně nepřemýšleli, a což se jim teda úplně perfektně podařilo. A oni to přesně na tom podzimu uvidějí. Uvidějí. A my se s tím bohužel svezeme, což je pro mě třeba hrozný, jo, protože samozřejmě člověk bojuje, dělá, co může a tak dále. Jo, ale nevím, někdy si říkám, možná je to dobře, protože jsme možná fakt na tom vrcholu všeho a ty lidi úplně zapomněli, proč jsou tady a co je vlastně důležitý v tom životě. Ale jsou taky lidi, kteří to vědí celou dobu a prostě se s tím se vzájemno. Takže musím říct, že díky vašemu rádiu, vašim pořadům
Mě držíte nad vodou, pane Kapal. Ne, děkuji. Já jsem chtěla hrozně moc poděkovat všem, co tam jste. A držím vám palce, vydržte, protože já to samozřejmě rozšiřuju dále. A, lidi, to je dobře, ano. Strašně, a lidi jsou lidi, vidí, že jsou strašně rádi, že jim to říkám, když někdy už až možná unavuju, ale jak se říká, zasadit to semínko se musí a jasně trošičku začali přemýšlet. Takže ještě jednou jsem vám chtěla poděkovat a věřte mi, že i když teď je to opravdu poprvé, co jsem živím, že mám čas, že se vám mohla zavolat, jinak vás poslouchám určitě na každý vysílání od Beta Itálie. Po tamhle to všechno sice zpětně, protože máme restauraci a furt musíme pracovat. Jasně. Ale je to úžasný a dáváte nám takovou tu sílu života. Děkuji moc. Mějte se krásně. Vy taky. A držím vám palce. Celý rádio. Děkujeme. Mějte se krásně. Taky. Uvidíme se určitě. Naschledanou. Naschledanou. Tak teďka přišli další. No teďka se sem navrhnulo tolik SMS, že už zase nestihnu. Slyším, jak napsal ten klučina Prokop. Má moji velkou úctu a dovolte mi tak tomu vzkázat. Díky dědečkovi a babičce jsem měl informace i z druhé světové války, kde byli v odboji a dnes by se zhrozili, jak se o tom i jiném lže. A bylo mi taky 12, když jsem si začal schánět i sám informace. Tak ti moc fandím a přeji i dobré kamarády, s kterými si budeš ve všem rozumět a nikdy se nezradí. Se srdečně pozdravím Jirka, 58 let, z Pardubic. Pane Jirko, díky, protože já jsem taky byl strašně rád, že zavolal ten mladý kluk a můžu vám říct, že už jsem dostal několik mailů i SMSek od podobně mladých lidí, kteří si ale stěžují, že se svými názory a poslouchají naše rádio, takže jsou v té třídě ojedinělí. Ale když si vzpomenete na národní obrození, tak to začínalo přesně taky tak. Jednotlivci, kteří byli vysmívaní. A nakonec se ta obrození českého národa, češtiny jako takové, takže se nakonec přece jenom podařilo a tak nestrácíme naději, že český národ prozře. Mnohdy prozře, když už je pozdě, ale prozře. Uvidíme. Tak, dobrý večer, Jan Vondráček, Holice. Jak komentujete, že jeden z vašich častých hostů, Jana Zvirtek-Hamplová, chce kandidovat do Senátu za obvod Kroměříž? To by byl skvělý kandidát, hodný i podpoře SPD. Pane Jane, SPD má své vlastní kandidáty. Já jsem toho názoru, že vlastenečtí kandidáti by se měli v podstatě dohodnout, aby se netříštili síly. Řeknu vám to na příkladu. Už je to delší dobu, co byly volby primátora Londýna. Vlastenecké strany postavili dva kandidáty. Ty strany, takové ty progresivistické, globalistické, postavili tři kandidáty. Proti ním postavili muslimové s anglickým občanstvím jednoho kandidáta. Když se sečetly všechny hlasy, tak ten muslimský kandidát byl poslední, protože dostal hlasy jenom muslimů z toho Londýna. Ale těch pět ostatních kandidátů ty hlasy roztříštili tak, že se tím starostou stal ten muslim. A já mám obavy, že u Senátu toto bylo v minulých volbách do Senátu taky a bude to znova. Já nevím, jestli v Kroměříži bude mít SPD kandidáta, ale každopádně by všichni tito vlastenečtí kandidáti měli mluvit a sejít se s jedinou stranou, která je vlasteneckou v parlamentu a domluvit se na tom, kde bude kandidovat kandidát SPD a všichni ostatní ho podpoří a kde bude kandidovat někdo jiný z vlastenecké scény a SPD ho podpoří. Pokud ta komunikace tam není, tak to je přesně tak to dopadne, já se toho obávám, vždycky to tak zatím dopadlo, že to dopadne jako s tou volbou toho starosty v Londýně. Jinak paní Hamplová by byla dobrým kandidátem, ano.
ten, kdo bude volit pětikolku s ANO jako rezervou v kufru, je idiot. No, bohužel, teď jsem o tom hovořil, proč se stalo, že ta pětikolka vyhrála, protože tam bylo proti ním ty strany rozšíštěné, takže se propadlo a do druhého skrytinia v podstatě šlo 1 000 000 hlasů. To, a ty hlasy v podstatě pomohly právě té pětikolce. Tak, dobrý večer, pane Kapole. Já se stále divím, že prezident mlčí. Je něco nemyslitelné, že Fiala dá papeži šálu UK a nás ignoruje? Láďa. Pane Láďo, to není v podstatě nemyslitelné. To je vlastizrádné. Umíte si představit, že by prezident nebo premiér nějakého státu dal papeži šál jiného státu než svého? To opravdu dokáže udělat jenom vlastizrádce, idiot a poslušnej pejsek svýho pána, protože mu to bylo nařízeno. A co se týče mlčení pana prezidenta, víte, já mám obavy. Pan prezident je 3x opíchaný jednou Johnsonem, potom Pfizerem. Podle paní patoložky Baxmunské ta hládka ovlivňuje i proniká mozkovou plenou, ty S-proteiny, spike proteiny, a ovlivňují i mozkové buňky a myšlení lidí. Já se obávám, že prezident Zeman už vůbec není v obraze, že je držen v bublině, protože tak, jak já ho znal a znám, tak bych nikdy nepředpokládal, že bude prosazovat to, jako bylo povinné očkování. To mi k němu vůbec nesedí. A mlčí pan prezident proto, že tou spoluprácí, on nejenom, že není hráz, on spolupracuje s tou pětikolkou a já jsem přesvědčený o tom, jemu by to osobně mohlo být jedno, on stejně končí, ale že si on nikdy nezapomínal a nezapomíná na své spolupracovníky. Nikdy. A já si myslím, že to, jak se chová teď, takže je jenom taková úlitba, aby ti jeho spolupracovníci po jeho skončení mandátu nebyli nějak perzekvováni a vyslýcháni a podobně. Na druhou stranu jsem přesvědčený, že jakmile prezidentovi Zemanovi skončí mandát, takže se toho ti spolupracovníci stejně dočkají. Takže pro mě je prezident Zeman naprosto nepochopitelný. Tak další tady. A to bude poslední SMS-ka. Dobrý večer, ráda vás poslouchám a držím palce, aby to tak bylo dál. Otázku nemám, jen se vždy usmívám, když řeknete pekary. Kdo luští křížovky ví, děkuji za hezkou hudbu. Milena z Jižních Čech. Paní Majeno, děkuji právě proto, že když jsem měl čas, tak jsem taky luštil křížovky, teď už na to čas nemám. A tak, ale ty, vím, co to je pekary a právě proto to říkám. Tak teď jemu tedy tu další SMSku. Dobrý večer, srdečně zdravím. Co říkáte na zbavení obžaloby pana Hlávky? Hezký večer, přeje Jarda ze Středních Čech. Tak zaprvé se domnívám, že ten soud prokázal, ten soudce, nevím, kdo to soudil, ale prokázal zdravý rozum a nepropadl té hysterii, kterou na něj vyvíjí současná politická garnitura. Takže to Pavlu Hlávkovi strašně moc přeju, protože jsem byl od samého začátku přesvědčen, že nespáchal žádný trestný čin tím, že zveřejnil fakta. On byl souzen jenom proto, že zveřejnil pravdu. A to, že se o covidu lhalo, to jsme věděli všichni, kdo jsme se o to zajímali. Takže v podstatě Pavlu Hlávkovi moc gratuluju za to, že to dopadlo tak, jak to dopadlo. A věřím, že podobně to dopadne i u soudu se mnou. A s naším spolkem. Tak ještě jeden. Vážený pane Kapale, možná, že jste zaslechl, co se děje na
na Ukrajině. Zelenský nařídil, že kluci ze středních škol musí jít do války, i když nikdy pušku nedrželi. Něco mě to připomíná konec druhé světové války v Německu. Zdravím, M, západní Čechy. Já jsem se zase dočetl, máte pravdu, ke konci druhé světové války poslali Němci do bojů o obranu Berlína, na obranu Berlína i 14-leté kluky z Hitlerjugend, kteří prošli půlhodinovým školením. Oni jim dali nějaký samopal nebo Panzerfaust, půl hodiny jim vysvětlili, jak se s tím zachází, a to bylo všechno a pustili je tam na smrt, poslali je na smrt. Oni těch 14-letí kluci, dokonce jsem tam objevil i 13-letý kluk, tak, který potom, když ho zajali Rusové, tak brečel jako želva, no bude by nelítě to dítě. A něco podobného dělají státy vždycky tehdy, když jim docházejí, řekl bych, lidské síly. Když jim docházejí lidské zdroje. A značí to jednu jedinou věc. Vrhají do boje poslední zálohy i mladé kluky. Děti. Hitlerovi to nepomohlo. Já bych si jenom moc přál, aby těch mladých kluků z těch středních škol v té válce, nesmyslné válce na Ukrajině, aby jich zemřelo anebo bylo zraněno co nejmíň. Aby utíkali. Protože život je jenom jeden. A já považuji za zrůdnost posílat na smrt děti ze středních škol. Považuji. Takže kdybych já jim mohl poradit, tak bych jim řekl, zahoňte ty flinty a utečte někam, kde vás nenajdou, protože si zachráníte život. Takže asi tak. Je to svinstvo a já to musím odsoudit. Stejně tak jako celou válku na Ukrajině, protože tam opravdu umírá strašná spousta lidí naprosto zbytečně. A já si vždycky, když čtu zprávy o válce na Ukrajině, ať už z jedné strany, to znamená od našeho mainstreamu, že to čtu taky, tak i z druhé strany, protože si získávám informace třeba i ze Spojených států, nejenom z Ruska, ale i ze Spojených států, tak si vždycky vzpomenu na slova písničky podle mého názoru velmi protiválečné Jiřího Šlitra, Jiřího Suchého, Tulipán. A proto tvrdím, že když kvůli pánům se lidi začnou mezi sebou prát, neprospívá to ale vůbec tulipánům. A nezlobte se, já mám kytky rád. Takže touto citací končím dnešní pořad. Přeji dobrou noc.